Milan Luhový se do toho ve slovenském deníku Sport pěkně opřel a na adresu Pavla Vrby řekl, že by někdy potřeboval zbičovat. Tak jako to v Plzni dělali pánové Paclík a Šádek. Pořád máme ještě pořád o fotbale? No já jako jenom se domnívám, jak to mohl Milan Luhový myslet. Jo. A pak je tam takový dovětek, že oni prý věděli, kdy přitvrdit směrem k Vrbovi a že ve vedení Sparty jsou příliš hodní lidé. To je na reakce, František? Na vás. Já se na vás dívám, Petře. Tam budou čupr stahy. Pardon. No, nemyslím si, že jsme příliš hodní. Měli jsme nějakou vyhrocenou debatu třeba s Pavlem? Jo, samozřejmě. Měli jsme debatu po zápase na Slovácku a podobně. A Tomáš Osický, co vím, tak zrovna před chvílí měl vyhrocenější debatu s Pavlem Vrbou. Opravdu, jo? Takže opravdu. Detaily, my jdeme to metodou cukru a biče. My jsme měli spoustu cukru a teď si kupujeme ty biče. Ale v pořádku, já s tím absolutně souhlasím a prostě radši si to vyříkat, než, a bohužel i v emocích, že jste chlapi, než prostě kolem sebe chodit a říkat to někde vpravo tam za rohem. Podle mě, jak si to řeknou v kanclu a najdou společnou řeč, jako to je, bo toho ten fotbal si myslím, že máme taky takový všichni rádi. Jako. A z tvého pohledu, Honzo, mohl mít Milan Luhový v něčem pravdu, v tom srovnání jako, a v tom, že by Pavel Vrba někdy potřeboval zbičovat? Já bych řekl, že to jako překvapilo. No, ale jako taky nemyslím si, že tohle je nutný vůči Pavlu Vrbovi. Já myslím, že Pavel Vrba prostě potřebuje servis od vedení klubu, stejně jako Pavel Vrba musí odevzdat vedení klubu dobrou práci a ten vztah musí být takhle postavený vzájemně. A teprve pak to má smysl, že by se tam měli jako rukama. Já si jenom nedokážu představit toho Rosu v té šatně trenéru. Vás ještě dejme tomu, jo? Vždycky chlapa, ale... Já na to musím reagovat. No. Pavel Vrba je velice inteligentní člověk, který nepotřebuje bičovat v žádném případě. Samozřejmě ty vyhrocenější diskuze tam musí být. Zákonitě musí být, pokud se něco nepodaří, ale určitě to není obyčování, to je velice nadnesený výrok a já jsem ten rozhovor Milana Luhového četl celý a nepodepsal bych se pod to. Možná je to i špatným překladem ze slovenštiny. Je to možná. Na slovenském deníku Sport. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.